Kuzma. Jsem tvůj brácha, vzpomínáš si? A to bude miminko brzo na světě. Oni vám to policajti spočítají. Jsem doktorka Zita Drábová. Ty jsi můj hrdina! Mě jenom zajímá, kde budu do 1. září spát. Spěte u mě. Vím, kde bydlíte. A taky vím, že žijete sama. Tak i když chceš, abych nastoupil. Ty, to jsou zvraty.